My jsme vám to tady slibovali a konečně tu máme teda osobu, se kterou budeme moct taky o těch jazykových pobytech a celkově cestování si popovídat ze Studenta Geci. A je to Soňa Grobová. Soňo, ahoj. Ahoj. Doufám, že jsem ti teda řekl správně příjmení, protože to se mi někdy stává, že i bráchovo zkomolím. Každopádně teda my o tobě víme, že jsi byla v Austrálii. A samozřejmě hned první otázka, než teda se dostaneme k tomu, že lidi budou moct vyhrát taky jeden parádní takovýhle zájezd, tak je, proč Austrálie a jak to teda, jak to tam probíhalo, jak jsi to užila? No, já když jsem zvažovala po škole, co dál, tak jsem přemýšlela nějakým dlouhodobým pobytem někde v zahraničí. Chtěla jsem si hlavně zdokonalit angličtinu, to byla ta primární motivace. A zdokonalila? Určitě, hodně. Yes. A jde to z tebe poznat takhle hned? A vlastně zároveň jsem chtěla i u toho pracovat, protože samozřejmě dlouhodobě někde pobývat bez práce není úplně jako reálné pro běžného člověka. Takže jsem vybírala mezi zeměmi, kde tady ta kombinace byla možná, což není úplně mnoho variant. A ta Austrálie mi z toho vyšla hlavně kvůli tomu, že vlastně tam ty podmínky pracovní jsou pro cizince hodně takové přívětivé, řekla bych. Mm-hmm. A taky proto, že tam je prostě pěkně, teplo, sluníčko, pláže, takže to byla prostě jasná volba. No hele, můžeme se zeptat, na jakou úroveň třeba té angličtiny ses dostala a jak by to trvalo, když by člověk se učil takhle při klasickém studiu třeba u nás v České republice? No, já jsem odjížděla s takovou slabší B1, taková ta klasická výstupní úroveň. Hello, how are you? No, trochu jsem tak nějak se dokázala jako domluvit, ale žádná sláva. Takže vlastně za těch 9 měsíců, co jsem tam byla, jsem se posunula určitě o 2 úrovně. Myslím si, že na takovou C1, s tím, že vlastně kdybych to měla porovnat s nějakýma podmínkama jako v Česku, kdybych toho chtěla dosáhnout v Česku, tak si nejsem vůbec jistá, jestli by se mi to podařilo, protože přeci jenom, když člověk funguje, nějak pracuje a může docházet třeba 2-3x týdně na nějaký jazyk, tak je to málo a nemyslím si ani, že by to vlastně nahradila nějaká jazykovka v Česku, protože přeci jenom tím, že vy tam prostě žijete v té zemi, fungujete v té angličtině non-stop, musíte číst veškerý, já nevím, složení na výrobcích, když si chcete přečíst, co tam je, v bance si vyřídit a v anglicky cokoliv, u lékaře třeba se domluvit, tak vás to prostě donutí. Já se bojím do banky jít i teď, jako na to, že jako no, mluvit anglicky. Taky máme někdy pocit, že mluví jinou řečí než my. Říkala si C1, tak my s bráchou máme zatím teda WC1, úroveň angličtiny. A mluvila si teda o tom, že ta Austrálie s tou nabídkou práce je vlastně jako fajn, ale jako ty země ostatní teda, kam bych mohl vycestovat na třeba další jazykový pobyt, tam je to teda horší, nebo kam bych mohl, abych dostal i práci? Jasně, těch možností není tolik. Další taková možnost je na Novém Zélandě, kde vlastně taky člověk dostane ke studijnímu vízu pracovní povolení. A potom Kanada. Což tam už je to trošičku osekanější, už to není úplně tak rozmanitý ty možnosti, ale taky to jde, si vlastně vyřídit studijní vízum s pracovním povolením. A práce jenom prosím tě, abych měl představu, jako je to třeba, že dělám jako recepci pro solárko, nebo co tam dělám? Jako praktici, možná recepční, ano. Recepci úplně neděláš. A to si myslím, že ještě dobrý, tady ta práce, nebo nechci to jako samozřejmě snižovat ty práce, to rozhodně ne, ale je to v podstatě práce ve službách, takže já jsem tam dělala servírku v kavárně za kávovarem. Takže... A jako když se dozvěděli, že jsi Češka, což se o nás ví, že jsme krásný, že jo, lidi? Ne z toho důvodu, ale oni byli nadšení hlavně proto, že vědí o Čechách a o Slovácích, že jsme prostě pracovití, šikovní. Takže tam máme tady tu pověst dobrou. Jo. Takže v oni Austrálii, berou, prosím ano, tě. Takže berou tady ty jako Čechy a Slováky všema 10. No. To teda v Austrálii máme lepší pověst, než my tady mezi sebou, co? Je to možný. Ale když bych chtěl naučit si jazyk, ale ne kvůli jako práci, že bych tam chtěl pracovat, ale chtěl bych někam vyjet za dovolenou a tam se třeba u toho učit, jsou taky možnosti? No jasně, těch možností je v takovém případě hrozně moc. Takže klidně člověk může vybrat mezi evropskými destinacemi, takže pokud by to mělo být v kombinaci s tou dovolenou, tak například Malta, Kypr, Itálie, Španělsko, Tenerife, třeba ostrov. A pokud už bychom měli do nějaké exotiky, tak to může být například Honolulu na Havaji, Dominikánská republika, Mexiko. To by mě zajímalo třeba ta Havaj.
Tam bych no, jako, ono ale to zní, že bude to Havaj prostě. Jo. No a co se týče teda toho jazyka, protože takhle, angličtina je samozřejmě asi jako top jazyk furt, že jo, ale přece jenom jsou jako další jazyky, který by se člověk mohl chtít učit, a angličtina ho třeba tolika nezajímá. Třeba čínština. Třeba v rámci taky teda spolupráce se Student Agency je třeba i jako jiná země, kam třeba můžu vycestovat na pobyt kvůli jinému jazyku. Určitě tam je možnost buď třeba němčina, italština, španělština, francouzština, ale i ta zmíněná čínština, japonština, arabština. Hele, a napadlo tě někdy třeba něco takovýhodle, jako třeba čínština? To mě upřímně řečeno úplně jakoby neláká, to je asi už úplně příliš vysoký level. V tom případě ti k tomu řeknu jedno moudro. Chytanko! Jo, tak a jo, máme okay tady další otázku. Ne, necháme ještě další otázky připravený, ale brácha řekl, že buď silná, síla tě provází. A nikdy to nevzdávej. Dáme si teďka muziku na přání a pak řekneme, jak můžete vyhrát právě jazykový pobyt, a to v Oxfordu, v Anglii. Mazec. Což teda jako stojí za to, že? Protože kde jsi byla? V Oxfordu. Oxford. No, tam si studoval? No tak něco takového. No tak vydržte, za chvilku se k tomu dostaneme. Sonja ještě tady s náma bude. Teď si dáme SMSku. Můžu? No, jasně, že můžeš. Zahrajte mi, Nice to meet ya pro všechny fanoušky a pro mě, Karolína. My jsme to slibovali a konečně teda jsme u toho, kdy nám Sonja spolu s náma a Student Agency řekne, jak prostě získat týdenní pobyt v Oxfordu, jo, což teda zní úžasně. Jazykový ještě navíc. Ještě jazykový. Takže se tam člověk naučí něco, tak my můžeme teda říct, když se podíváme ještě tady na ten poukaz, který tu máme, hlavně ho potom nikdo neberte tady, jo, ve studiu. O co všechno půjde? Takže máme připravený pro vás týdenní jazykový pobyt v Oxfordu, včetně ubytování v hostitelské rodině, polopenze a páteční jízdenka autobusem Praha Londýn, Londýn Praha, abyste věděli. Tady to je přesně, soutěží se na Facebooku Očka a tam jsou pravidla, jak vyhrát. A ono je to vlastně strašně jednoduchý. Když se nám blíží ty Vánoce, Ježíšek, že jo, tak nás by zajímalo, co byste do té hostitelské rodiny, až tam dorazíte, pokud byste to teda stihli ještě takhle v termínu, ale i obecně prostě tak, co byste jim dali za takovou typickou českou věc jako dárek, prostě od nás tady, jo, teď tam vidíme třeba náhled na Dostihy a sásky, že jo, teď prostě ale česká hra. Já bych přivezl třeba pivo. Knedlozelové, no jasně, no, to mě plzeňský, napadlo. Plzeňský, třeba. Co ty bys třeba? Já myslím, že alkohol je dobrý nápad, to některý lidi jako to není, v Rusku to neberou. Oni, berou, jako oni tam berou pivo no jako alkohol? Jako pivo by asi jedno? Možná ještě šlo. Jedno, ale samozřejmě jenom ukázat jo, na vaření. Jo, třeba. Jo. Jedno s nějakým, škoda, s nějakým typickým štamgastou přivázanému k té plechovce, víš? Že co bys vzala třeba ty? Já osobně bych vzala asi něco jakého neutrálnějšího, jako nějakou čokoládu typickou, třeba studentská pečeť. Nebo mě napadl krteček, Necháme lidi, ať teda vybírají, ať tam píšou. A ten nejoriginálnější komentář by měl vyhrát, ale pozor, končí se v pátek 13. A podstatně je, že výherce musí být starší 16 let, takže aby vám bylo aspoň 16, jo? Očko, tam to všechno najdete, Facebook, máte tam, koukám, i proklik na jazykové pobyty Student Agency, takže tam byste se taky určitě dozvěděli další informace. A prostě pátek 13. pro někoho bude po půlnoci asi šťastný, že jo? To už bude skoro sobota 14. No. No. Ale pořád lepší pátek 13. než pondělí potom 16. nebo kolikátýho. To zní děsivě. Dobře, prosím tě, Soňo, my jsme tady mluvili o tom tvým pobytu v Austrálii, ale taky o tom, že třeba by se dalo doporučit třeba nějaký jiný pobyt pro další rok a podobně. Je něco třeba, co by si vyloženě našim divákům doporučila? No tak já nejradši doporučuji to, co jsem sama zažila a vím, o čem to je, takže rozhodně prostě Austrálie, ty dlouhodobý pobyty Austrálie nebo jináčí země, ale určitě co, čím díl člověk je prostě v zahraničí, tím víc se ten člověk ten jazyk naučí, takže to rozhodně, ale zase zkušenosti jsem si třeba taky užila Irsko, je to super skrz jakoby přírodu zajímavou, nebo jižní pobřeží Anglie, taky krásný vlastně anglická riviéra. Já mám ještě jednu takovou speciální otázku. Já jsem kolikrát ještě jako mladší přemýšlel, že bych někam takhle odjel, někam se učit právě jazyk, a vždycky jsem si říkal, tyjo, ztratím tam nějaký čas života, budu tam třeba půl roku, nejli díl. Lituješ toho nějakého pobytu nebo ne? Protože to mě vždycky zajímalo, jestli bych toho litoval nebo ne. Ne, to bys rozhodně nelitoval. Jo? To ti garantuju, že to si fakt člověk užije. To, pro mě osobně to byly nejlepší jako měsíce v mém životě. Soni, ale teď teda otázka na tělo.
Já věřím, že ty jako ostřílený cestovatel a světový prostě turista. Se budem na to se zeptat. Jsi schopná to říct, protože myslím si, že nejeden mladý člověk může mít tady, samozřejmě má tu rodinu, to je v pohodě. Jo? Ta rodina asi jako může o ní mít strach, když odjede díl, chybí jim, že jo. Ale třeba osobní život, a teď to není, abych jako tady vrtal do osobních věcí tvých, ale prostě může se stát, že tady třeba jako, nebo tam naopak se třeba jako fakt jako třeba s někým poznáš a teď co teď, jako protože vztah na dálku, kdo nezažil, tak asi neví, že to není úplně jako legrace. Tak jako je to rozumný pro mladého člověka tam cestovat asi jo, jako, ale na druhou stranu, co když tam nechá svoje srdce a pak tam zůstane někde v tom Jirsku. To bude jako ve filmu, teď je to krásný, Zbyňku. No, to je to zajímavější, no. No, tak já jsem teda odjížděla jako svobodná, takže jsem tady tohle vstupy jako neřešila tady ten problém. A... Zatím nenašel se tam nějaký pohledný klokan, jo? Nejsem jako svobodná, odjížděla zpátky. Dobrý, to jsme se... No nic, tak připomínáme ještě jednou naší soutěž na Facebooku Očka. Hrajeme teda o týdenní pobyt v Oxfordu. Určitě se tam běžte podívat, ta soutěž končí pátek 13. tak ať to stihnete. S tím, že děkujeme za návštěvu, děkujeme Student Agency, že vlastně máme takovýhle skvělej dárek tady pro naše diváky a tobě, ať se daří a ať zase někam cestuješ a máš další zkušenosti. Máš teď v plánu nějaký rychlej výjezd? No, teď úplně ne, příští rok snad něco, ale už jenom příští kratšího. Rok je za měsíc, bacha na to. Jo, to je pravda. No, dobře, Soni, krásný svátky, děkujem, že jsi tu byla. Děkuju. A děkujeme teda ještě jednou Student Agency. Děkuju. Budeme hrát teďka Kamelu Cabello, chce to Aneta, písnička Shameless, tak my to jdeme zahrát.